Já nejsem typická ženská, si myslím, že se často chovám spíš jako chlap, takže to mi možná pomohlo. Ahoj, jmenuji se Marie Chytilová, zrovna mi bylo 30 a jsem CEO Slevomatu. Samozřejmě na začátku byli kolegové, kteří měli pochybnosti, jestli v 26 letech dokážu vést firmu, ale já si myslím, že když to člověk prokáže právě tou energií a tou odvahou klidně dělat chyby a potom se je snažit rychle fixnout, takže vlastně tím si získá respekt nebo uznání těch ostatních. Táta měl svoji firmu, poradenskou firmu, kde jsme mu už od dětství vlastně mohli pomáhat a vidět do toho biznesu. A to mě vlastně přivedlo k tomu, že mi přijde, že ta práce je něco naprosto prostě přirozeného, je to součást mého života a nesnažím se prostě striktně si oddělovat třeba pracovní a soukromý život. Samozřejmě je potřeba tam balance, ale nesnažím se to dělat striktně, protože vlastně od dětství jsem zažívala to, že to prostě může fungovat a že vlastně práce může člověka naplňovat a není to něco, co by měl člověk prostě a priori hejtovat. Takže si třeba ten den skládám tak, abych prostě ráno komunikovala s lidma, kteří vyžadují hodně energie. Já říkám, že jsou energeticky nároční a naopak ten den se snažím uzavírat lidma, kteří mě dobíjejí energii. Protože když se potkává během toho dne s lidma, kteří ho jenom vlastně vysávají, to potom vede i vlastně v podstatě k tomu syndromu vyhoření. To znamená, já se hodně snažím si to skládat tak, abych tu energii i někde získávala. Mám tady několik kolegyň, kterým jsem třeba dala možnost ať už vést nějaké oddělení nebo rozdížit nějaký nový projekt. A oni řekli, že na to nemají a nešli do toho. A to si myslím, že je obrovská chyba. A možná je to něco, co mají ženy v sobě od přírody, že tolik neriskujou a je to v pořádku, protože díky tomu jejich rodina může být dál živá a zdravá. To znamená, myslím si, že to je něco od přírody, ale pokud prostě do toho chtějí jít, tak ať se nebojí. Mě motivuje, když slyším, že někdo byl třeba někde se Slevomatem a díky tomu si užil parádní víkend, nebo díky Slevomatu se naučil kreslit, vařit. Je to taková ne pomoc ve smyslu, budu prostě dělat charitu, ale i pomoc vlastně ve smyslu, že opravdu umožním někomu poznat něco nového. Tak je to, že bojím se udělat nějakou fatální chybu. Když se podívám na historii Slevomatu, tak jsme mohli udělat spoustu chyb. Jak se to snažím zvládat, je, že se snažím postupovat po menších krucích. Nikdy si nepokládejte otázku, jak být úspěšný, ale spíš se jenom prostě zeptejte sám sebe, co chcete v životě dělat, abyste byl šťastný. Když se mě někdo zeptá za 10 let, co budu dělat pro to, abych byla šťastná, tak já řeknu, hele, já se chci odstěhovat do Uherského Hradiště, mít tam políčko s bylinkama a to mě v tu chvíli bude dělat maximálně šťastnou.